Vítejte u posledního videa o Aventurinu a tentokrát se zaměříme na české e-shopy a podíváme se na to, jestli mají správně Aventurin označený. Jestli vás to zajímá, sledujte video pozorně. Takže Ondro, jak je to s Aventurinem na českých e-shopech? Můžeme říct, že ta situace je dosti podobná jako na tom AliExpressu, řekněme velmi dobrá. Tady ani nenajdeme nějaké ty napodobeniny z toho Chalcedonu nebo z toho Nefritu. Můžu říct, že co jsem se díval, opravdu nějaké 20 prodejců, tak v podstatě tady asi neudělá člověk prakticky nikdy chybu. Jediný problém, co jsme vlastně našli, tak je právě s tím zlatým Aventurinem, čili s tím Aventurinovým sklem. Bohužel je tady pár firem, které to prodávají stále jako přírodní minerál, což mě trošičku zaráží na to, že už ani Číňani, v podstatě až na jeden případ, co jsme tam ukázali, to sami takhle nenabízí. Je zvláštní, že z té Číny to takhle pořád někteří nakupují a prodávají jako přírodní minerál. To je trošku zvláštní, takže pojďme si tady ukázat jako zase ten problém, o kterém jsme tady mluvili. Takže, když si tady ukážeme první ukázku, můžu říct, že tady více na tom e-shopu, o to je to pro mě zarážející, že nejde jakoby o třeba jeden produkt, ale je tady zkrátka korálky z minerálu zlatý Aventurin, nebo Aventurin, fazetovaný polodrahokam. A co je zvláštní, teď je to tady teda schované, ale když já vyjedu, tak je tady napsané, že vlastně se jedná o přírodní materiál, proto uvedená velikost se u jednotlivých druhů kamenů může odlišovat. Opravdu tady doporučuji prodejci opravdu s velkým vykřičníkem. Je potřeba napsat, že je to syntetické. U jednoho jediného produktu z nějakých 15 nebo kolika jsme tu našli, že má uvedené, že jde o syntetiku, ale všechny ostatní mají napsané buď, že jsou teda přírodní, anebo v rámci toho popisku zákazník tady má uvedeno, že jde o přírodní materiál. Ne, jde samozřejmě ve všech případech o to známé Aventurinové sklo, které tady teda ještě můžu znova ukázat, či vlastně tenhle ten typ toho zlatého Aventurinu, Goldstoneu, nebo jak už to prostě chceme nazývat, prostě o to umělé třpitivé sklo. Které se už od 13. století tvoří a ví se i ta receptura, takže bychom se tady v 21. století nemuseli plést, že? Tak ano, bylo by určitě dobré, tak samozřejmě tady ten donut, taky Aventurin zlatý, nemáme tu k tomu nic. Když pojedeme dále, tak tady dokonce máme přímo v názvu přírodní polodrahokam. Opět je to ta modrá varianta, zase když se podíváme, tak vlastně to je tady ten temně modrý, krásně třpitivý, tady vlastně vidíme opět tu analogii s ním, úplně nádhernou. Chceš to rozkliknout, když se to uvidím? Ty třpitky? Jo. Tady v tom detailu je to krásně vidět. Bohužel zase, když se jdeme níže, tady je zase opět ta větička. Jedná se o přírodní materiál. Takže mě to se trošičku mrzí a určitě prosím tady prodejce, ať si tam k tomu doplní, že nejde o přírodní polodrákam, ale syntetiku. Je to sklo. Je to opravdu jenom čistě sklo. Zase, když se tady podívám, pak tady máme dokonce černý, ale je to vlastně opět ten temně modrý, akorát opravdu temnější. Proto to tady je vlastně uvedené jako teda černý, ale černý neexistuje, to je temně modrá. Rozklikni to ještě, jako už by tam bylo méně těch třpitků umělých, že proto to tmavší. No ne, tak jsou to zlomečky, tak ono to neodráží třeba to světlo tolik, tak dobře, tak jako vypadá to, že je to možná tmavší, ale černá to není. I tady vidíme, že ty třpitky jsou do modrá, vysloveně. Mm-hmm. Ano, jakoby působí to černěji, ale je to pořád sklo. A zase tady máme i dokonce korálky, zase přírodní polodrahokam. Prosím, opravdu prosím, moc o to prosím. Ne, je to sklo. Opravdu tohle to vydávat za minerál nejde prostě v žádném případě. Opravdu od 13. století to lidé v Itálii vyrábí. Takže prosím opravdu tady českého prodejce, aby respektoval, že to Italové nějakým způsobem měli na to patenty, vyrábí to do dneška. Dneska už se to teda vyrábí samozřejmě ve větší míře v Číně, prodává se to tam, nakupuje, ale prosím opravdu nejde o přírodní polodrahokam. To úplně to stejné můžeme říct tady u dalšího prodejce, v podstatě řekněme druhého a doufám teda jediného z těch řekněme 20 největších, co jsme tady v Česku našli. Tak zase Aventurin zlatý a jsou tady k tomu ještě uvedené i prostě neuvěřitelné vlastnosti,
léčebné využití, vzhledem k tomu, když se podíváme, tak jako ty korálky neoddiskutovatelně jde o ten zlatý aventurín, ale o to aventurinové sklo, tak jako opět uvádět k tomu ještě léčivé užití, to už mi přijde opravdu až moc přes čáru. Tohle už je můžeme říct za hranicí zákona jednoznačně a tady je opravdu jako velký pozor. Čili na tohle to opravdu už upozorňujeme tady vlastně na tomhle e-shopu po několikáté. Prosíme tady provozovatele, pokud se k němu tohle naše video dostane, prosím, jednak jde o syntetiku, prosím, neuvádět léčivé účinky, jde o prostě přečin proti zákonu. Pokud se chcete vyhnout nějakým způsobem pokutám od České obchodní inspekce, opravdu dejte si to do pořádku. Není to opravdu jako už dobrá vizitka. Jo, to samé tady máme třeba i ten temně modrý, opět vlastně to samé zase, modrý aventurín. Užití planety, element, vlastnosti, využití, opět jde o to sklo, zase můžeme se tady k tomu vrátit, jo, temně modré sklo, takové to hnědo-oranžové, hnědo-červené, opět, jo, tady prostě obojí, tady je to teda hrozně přesvětlené, aby se zvýraznily co možná nejvíc ty třpytky, tady taky docela, ale opravdu i v obou případech prosíme dát si na to pozor, jo, ať aspoň u tohohle to už v České republice tohle to prostě zmizí. Bylo by to dobré. Tak. Takže dá se říct, že jenom dva e-shopy z těch hráčů v České republice si to ještě neupravili, takže mají jakoby chybné názvy určitých minerálů. No, jako rozhodně můžeme říct trestné body docela tady zásadní, protože tohle to je věc, která je opravdu jako hodně dobře známá a je škoda, že ještě vůbec tady nějaký e-shop je. Mm-hmm. Ostatní můžeme říct, ve většině případů tam jde akorát o problém s tím modrým aventurínem, který je teda směsí toho křemene se sodalitem, protože nemá aventurescenci, neměl by se takhle nazývat, ale chápeme, že s tím prostě ten problém tady je, protože Číňani to takhle prodávají, distribuují to do světa. Samozřejmě, kdo má tu možnost si to nechávat prověřit u gemologa, asi se s tím může zajít, pobavit se s tím o tom, ale opravdu sodalit v kombinaci s křemenem neposkytuje aventurescenci, tudíž nelze ten minerál nazvat aventurinem. Není ani definovaný v žádné mineralogické knize modrý aventurin. Tak samo jako hnědý nebo zlatý, když teda se budeme bavit o těch přírodních variantách, ne o těch umělých. Takže tady taky samozřejmě bude fajn, když si to prodejci upraví, ten modrý aventurin, tak jak jsme to vlastně ukazovali i u nás na e-shopu, že jsme to upravili. Je to určitě lepší, tak samo pokud by někdo měl ten čistě žlutý aventurín v nabídce, zase nebudeme to tu ukazovat, ale tak jak jsme to ukázali u nás, tak zase jde s velkou pravděpodobností buď o kalcit nebo aragonit žlutý. No a poslední tady takovou akorát možná třešničku na dortu, minerál aventurín, který tady teda podle popisku by měl být. Ono to tu nebude vidět, protože tu máme teda schované za námi, za tou fotkou, ale v popisu je tady uvedené, že jde o barvené korálky. Nicméně nejsem si jistý, jak by se v případě aventurínu jakéhokoliv zabarvení docílilo těchto těch barevných odstínů, protože ty aventuríny sami mají nějakou barvu. Nikdy nejde o korálky bílé nebo čiré, že by se dali takhle krásně dobarvit. A jakákoliv podkladová barva by potom docela rušila ten výsledný efekt. Já osobně vzhledem k tomu, že tady vidíme drobné prasklinky třeba u těch červených korálků nebo u těch zelených, tak bych tady soukromně tipnul, že půjde o nějaký dobarvený chalcedon. Takže jako tady doporučuji zase prodejci zkusit si to nějak uvěřit u dodavatele, ale jinak můžeme říct si všechny ostatní aventuriny, co tady v této nabídce byly, tak jako jsou v pořádku. Tak jako u všech ostatních prodejců v rámci České republiky. Takže u aventurinu zase až na ten zlatý nebo ten temně modrý, umělý, z toho aventurinového skla můžeme říct si, nedá se prostě bát, že by člověk udělal u aventurinu chybu. Mm-hmm. Tak my ti, Ondro, děkujeme, že jsi nás seznámil s aventurinem a sledujte další videa, protože se budeme ještě hodně bavit o dalších minerálech. Přejeme vám korálkování zdar. Zdar.